v jejím věku byla jako ale tak ona zase na jinou se rozdělala, takže tak ty zase... Dobré. Patrně. A to je, že máš dozadu, když to bylo, ty jsi dělala balonek, že? Jasně. Rally si chce hrát, ale... Vidíš, že uchytá. Ty, ale ona je dobrý. Uchytl nějaký... Ona neviděla, kde je. Dori, ale ty běžíš úplně někde jít. Ale já to tady znám, že? Tak já to můžu piját drinku. No, dýchat Jak ona se před ní furt tak promenádí, ale... před těma zubama, že to tak že trakne a budeš bez